Moc díky za pozvání, Moniko. Moc díky vám všem, že jste tady takhle na první přednášku, první týden semestru. Já, když si pamatuju své studentské léta, tak já jsem rozhodně ještě první dva týdny začátku semestru v Brně nebyl a být vámi bych býval tuhletu přednášku určitě dal online, takže za mě skvělý, že jste tady. Možná jenom zvedněte ruku, kolik z vás jsou teďka začínající bakaláři a kolik magistři a ten zbytek? Pokládám, že jste jedna nebo druhá skupina. Super. Ještě jednou, teda já se jmenuji Martin, kdybychom si povídali, tak se klidně můžeme tykat. Dorazil jsem tady za vámi z Brna, z Bohunic, kde sídlíme právě s firmami Corinth a Lifelag. Jejichž cílem je dělat vzdělávání a taky rekvalifikaci dospělých zábavnější, efektivnější a trošku podobnější tomu životu tam venku, takzvaně víc Lifelag. A děláme to právě za pomoci 3D modelů nebo třeba virtuální reality, o které dnes mimo jiné taky bude řeč. Tohleto je moje profilovka vytvořená pomocí AI, samozřejmě tak, jak jste to všichni zkoušeli. Co byste řekli, že tohleto je za prompt? Co jsem tomu dal za zadání, aby to udělalo s mojí profilovkou? Je možná příliš náročná otázka, ale snad to i teda trošku rozproudíme. Četl někdo z vás Dunu? Tak tohle má být Fremen teda. Jo, ve filtršatech, ale mám tam jenom normální košily, tak to bych moc dlouho v poušti nepřežil, ale dejme tomu, že ve virtuální realitě jako jenom nějaký avatar bych, dejme tomu, asi obstál. Úplně jako první otázka na úvod. Často slýcháváme o virtuální realitě, často slyšíme o metaverzu a mě by jenom prostě zajímalo, jaká je vaše zkušenost, když se řekne virtuální realita. Takže já mu tímhle předávám slovo. Moc díky za pozvání, Moniko. Moc díky vám všem, že jste tady takhle na první přednášku, první týden semestru. Já, když si pamatuju své studentské léta, tak já jsem rozhodně ještě první dva týdny začátku semestru v Brně nebyl a být vámi bych býval tuhletu přednášku určitě dal online, takže za mě skvělý, že jste tady. Možná jenom zvedněte ruku, kolik z vás jsou teďka začínající bakaláři a kolik magistři a ten zbytek? Pokládám, že jste jedna nebo druhá skupina. Super. Ještě jednou, teda já se jmenuji Martin. Kdybychom si povídali, tak se klidně můžeme tykat. Dorazil jsem tady za vámi z Brna, z Bohunic, kde sídlíme právě s firmami Corinth a Lifelag. Jejichž cílem je dělat vzdělávání a taky rekvalifikaci dospělých zábavnější, efektivnější a trošku podobnější tomu životu tam venku, takzvaně víc Lifelag. A děláme to právě za pomoci 3D modelů nebo třeba virtuální reality, o které dnes mimo jiné taky bude řeč. Tohleto je moje profilovka vytvořená pomocí AI, samozřejmě tak, jak jste to všichni zkoušeli. Co byste řekli, že tohleto je za prompt? Co jsem tomu dal za zadání, aby to udělalo s mojí profilovkou? Je možná příliš náročná otázka, ale snad to i teda trošku rozproudíme. Četl někdo z vás Dunu? Tak tohle má být Fremen teda.
Jo, ve filter šatech, ale mám tam jenom normální košily, tak to bych moc dlouho v poušti nepřežil, ale dejme tomu, že ve virtuální realitě jako jenom nějaký avatar bych, dejme tomu, asi obstál. Úplně jako první otázka na úvod. Často slýcháváme o virtuální realitě, často slyšíme o metaverzu a mě by jenom prostě zajímalo, jaká je vaše zkušenost, když se řekne virtuální realita. To vidím, že já jsem ti sdělal teda odkaz možná na editovatelný. Tady mám anketku, ale já jsem sdílel špatný link, že tím, když ti ho pošlu ještě editovatelný, že to otevřeš. Rychlá anketa jenom, co vy a virtuální realita, co se vám vybaví. A jaká je vaše zkušenost? Tam share link. Tak než nám tam přistane slajdu, tak klidně můžeme to vzít jako normálně, verbálně. Tak kolik z vás už má nějakou zkušenost s virtuální realitou? Nějakou osobní prostě, že to měli možnost vyzkoušet. Super. Kolik z vás o ní zatím jenom prostě slyšelo, to znamená, vaše zkušenost je čistě virtuální? Super. A teďka z těch z vás... Tady nám už nabíhá hlasování i pro kolegy v Teamsech. Myslím, že oni to zvládnou otevřít. Slido asi znáte, takže jestli máte smartfony, můžete si načíst buď přes QR kód, nebo tady tohleto číslo. A chceme vidět, co se vám vybaví, když se řekne virtuální realita. Vidíte, to na mě házejte i takhle jako verbálně. Tohle to samozřejmě je i pro ty z nás, kteří se na nás dívají. Já mám radši jako prostě fyzickou interakci. Takže klidně jako můžete prostě i normálně slovy. Nepohodlný headset, to je super. To mě vede k tomu, že já určitě tady dneska nebudu jako nějakým ambasadorem virtuální reality, jako všespásné technologie, která spasí vzdělávání i svět rekvalifikace, ale je to určitě pořád technologie, která prostě má kam se rozvíjet. Takže pokud prostě někdo má motion sickness, to znamená jo, závrat v té virtuální realitě, je vás docela hodně, nebo prostě vám není úplně příjemně, jo, byl tady, někdo z vás psal, nepohodlný headset, tak samozřejmě i takovýhle reakce my ve školách dostáváme. A je teda zajímavý, že ta hlavní zkušenost, kterou vy s tou virtuální realitou máte, jsou teda hry. Tak házejte na mě jenom rychle, kdo z vás hraje hry, co hrajete ve virtuální realitě? Beat Saber, jasně? To není překvapení?
Skyreal? Aha. To je nějaký ten letenský simulátor? Pardon, boomer se ozval. Ještě nějaký hry? Super. A jo, pan Šešinka, že jo, kolega tady z Kisku. Začíme tady reference prostě na známou sci-fi Ready Player One. Karel Janeček. A to vypadá, že to snad zvolilo i víc z vás. Tak to je zajímavý a k tomu se asi ještě dostaneme. John Carmack, jasně, to je výrazná osoba světa VR. Takže já si z toho beru hodně her, beru si z toho pořád ještě neintuitivní ovládání, to je zajímavý. Často slyšíme studenti, mladá generace, děti obecně, ty si s tím poradí, zatímco prostě my staří, prostě už patříme do starého železa, tak tohle to je pro mě trošku překvapení, to je zajímavý. Ale je taky pravda, že vy jste ta kritická nová generace, která tyhle ty nástroje bude designovat, bude je prototypovat, bude pro ně vytvářet obsah, takže vy samozřejmě musíte být ti, kteří se nespokojí s málem. Super, super. Tak moc díky za vaše reakce. Já si z toho beru, že nějakou zkušenost s virtuální realitou máte. To znamená, nebudu se příliš sáhodlouze rozepisovat, rozmluvat o tom, co virtuální realita je. A prostě budeme si o ní spíš povídat, jaký jsou vaše zážitky. A tohle byl slide, který teďka přeskočím právě o tom, jaký je rozdíl mezi virtuální a rozšířenou realitou. Je prostě virtuální realita je úplně počítačem generovaný prostředí, který nás přenáší někam, jinam, do jiného světa. Zatímco rozšířená nebo hybridní realita je taky digitální obsah, který přinášíme sem k nám, tak abychom mohli interagovat vlastně pomocí taky brýlí mezi sebou. Jo? Takže zatímco ta hybridní realita, to jsou ty holografy, které známe z těch sci-fi filmů, ty virtuální realita jsou brýle, které vlastně nás koncentrovaně můžou ponořit prostě někam jinam nebo do jiného času. Tak, super v rychlosti, ale ten Karel Janeček mi udělal radost, protože evidentně to prostě zanechalo nějaké stopy, snad ne úplně šrámy na duši. Karel Janeček byl asi jeden z prvních politiků, který se jako snažil o popularizaci toho VR-ko a mě na té jeho tiskové konferenci k té prezidentské kampani zaujalo, jak jako neadekvátní a takový jako prvoplánový použití virtuální reality to bylo. A za mě to byl velmi odstrašující příklad z toho, jak se to dělá, bohužel, a jak se to nemá dělat. A mým cílem dneska je bavit se nejenom o benefitech té virtuální reality, ale bavit se i o těch výzvách té implementaci. Takže dneska si ukážeme plusy i minusy toho, co v té virtuální realitě jde dělat, jak se dneska na těch školách používá a s čím, ať už školy, nebo instituce, které se věnují vzdělávání dospělých, jako třeba knihovny, a nebo různá volnočasová centra, a nebo třeba různá školící střediska, s jakými problémy se potýkají. Asi vám něco říká pojem metaverse, že jo? Slyšíme o tom neustále a často se vlastně ten metaverse stotožňuje právě s virtuální realitou, často se o tom mluví jako o budoucnosti, která nás prostě během několika let naprosto pohltí, ale když se podíváme na to, kolik miliard třeba Facebook nebo společnost Meta nainvestovala do vývoje do metaverzu a toho, jak vypadá stále a jakou má adopci, tak to na něco takového úplně nevypadá. Nicméně v biznesu a v tom korporátním sektoru, o kterém dneska taky bude řeč, ještě ne tolik ve vzdělávání, dejme tomu, že ten metaverse už nějakou trakci získal, ale zdaleka ještě nemůžeme mluvit o mainstreamu. A je taky třeba říct, že metaverse je virtuální prostor, který můžeme využívat nejenom ve virtuální realitě. Takže ten metaverse, o kterém neustále slyšíme,
jako o nějakém sci-fi, prostě, které už je tady, tak většina uživatelů používá prostě na mobilech nebo na počítačích. Vlastně to využití ve virtuální realitě je stále minoritou. Takže to je jenom pár slov vlastně k tomu, jak jako hot téma ta virtuální realita, respektive metaversie, ale prostě potýká se s celou řadou problémů, o kterých dneska chceme mluvit. Takže, když já se... Tak pardon, já se vrátím ještě na začátek k tomu úvodu. Když se vrátím k tomu, co nás dneska čeká, budeme si povídat o virtuální realitě ve školách a v tom formálním vzdělávání. Budeme si povídat o virtuální realitě ve vzdělávání dospělých, to znamená v reskillingu a upskillingu. A pokusím se poskytnout pár příkladů z té praxe toho, jak to vidíme my v Lifelike a v Corintu. Ale určitě se budeme bavit i o dalších pomůckách, o dalších úspěšných i neúspěšných příkladech i implementace. Samozřejmě nemůžeme úplně ignorovat umělou inteligenci. To je za mě velký téma. A myslím, že jsme všichni v šoku, jak rychle umělá inteligence jednak se zlepšuje a jak velký potenciál má nahradit celou řadu odvětví a pracovních pozic mnohem, mnohem, mnohem rychleji, než jsme si mysleli. A na to právě bude potřebovat reagovat právě reskilling a vzdělávání dospělých, vzdělávání lidí, kteří už dnes jsou na trhu práce, ale vzdělávání taky vás, kteří na ten trh práce teprve půjdou. No a budeme si taky trošičku hrát, budeme trošičku brainstormovat o tom, jaká řešení bychom ve virtuální realitě si mohli společně vymyslet, abychom třeba pomohli řešit některé problémy, kterým v současnosti řešíme. Bude záležet hodně i na vás. Budeme určitě diskutovat, bude určitě čas na otázky. Já tady taky mám dneska několik headsetů. Uvidíme, kdy skončíme, ale když nám zbyde nějaký čas, když někteří z vás budou chtít, tak můžeme vyzkoušet i nějaký ten vzdělávací obsah pro ty z vás, kteří třeba ještě nemají tu zkušenost. Samozřejmě jsou tu Oculusy, respektive Meta, které asi tady na tisku taky nějaký jsou. Nevím, jak moc široce k dispozici, ale pak tady mám taky brýle od čínského výrobce Pico, které jsou možná pro vzdělávání o něco hodnější. Tak, a když teda jsme si to takhle uvedli, tak já se přesunu k dalšímu slajdu. A zeptám se na další otázku a tou je, jaká je teda vaše zkušenost s tou virtuální realitou? My jsme si už na to trošičku odpověděli, nebo vy jste mi na to odpověděli někteří, ale zajímalo by mě, jestli někteří z vás virtuální realitu používáte specificky k učení, jestli tam bych čekal, že ty hry teďka, že se to dost obrátí, což už No, trošku se to děje, ale pro vzdělávání teda tam nevidím ani jedno z vás, a možná jeden jedinec. Ty hry jste mi teda říkali, to jste, tomu rozumím samozřejmě, a ten z vás teda pakliže jste tady, pro jaký typ výuky nebo vzdělávání VR-ku používat? Pardon, zastřekl jsem něco? Ne? Podívám se na Teams, jestli tam někdo píše. Klidně. Já to mám otevřené. Jo, ti z vás, kteří jsou na Teamsu, zdravím, tak klidně pište i do chatu, pak když budete chtít jakkoliv reagovat. Zajímalo by mě, jestli tady na Kisku, jakožto instituci, která se věnuje rozvoji vzdělávacích technologií, respektive vzdělávání vzdělávacích technologií, jestli tady prostě toto VR na výuku používáte. Klidně můžete se vyjádřit i zapnout si webkameru, nemusíte psát. A už tady mám nějaký příspěvek. Výuka mediků na cvičné operace. Skvělý. A to je příklad, nebo to vypadá teda, že to... To je odpověď na tu otázku, jakou mají zkušenost s využíváním virtuální reality. Super, super, super. Jasně.
Když se mluví o VR ve vzdělávání, tak to, co si často představíme, je právě, jsou prostě ti lékaři s těmi brýlemi, kteří se dívají na ty virtuální fotografie těch snímků, aby věděli, kam přesně říznout. A ne náhodou, já i některé tyhle ty snímky mám dneska v té prezentaci. Je to někdo, kdo používá VR ještě na jiný účely, jako než zábava, vzdělávání, jsou takové široké kategorie? Mhm. To je skvělý. A jaká je vaše reakce jakožto pokusního králíka? Děkuji, ty jste shrnula hrozně moc těch, nebo jeden z těch nejčastěji zmiňovaných benefitů, který se u virtuální reality zmiňuje. My se dostaneme i k těm dalším a díky moc tady za sdílení této zkušenosti. Ještě máme v chatu školení na rozpoznání unconscious biasu. To je zajímavý. To by mě zajímalo, jak tohle probíhá. A ještě dlouhý příspěvek. Já studujem online design informačních služeb a součástí každého semestra je předmět souvisící s VR. Zatím je to velmi zajímavé a tento semestr se budeme spolužákmi vo VR stretávat. Super, super. Samozřejmě, vy tady máte i že, bakalářský distanční obor, ve kterým se prostě virtuální realita začala nebo postupně prvními kručky začíná používat. To asi víte. A to, že je to distanční program, který začal používat virtuální realitu, vzbudilo v médiích velký poprask, řekl bych velkou medializaci, takže je vidět, že to je prostě hot technologie. Super, určitě si ještě o tom budeme povídat. Nicméně, pojďme se teda vrhnout na to VR ve vzdělávání. Já jsem si tady přinesl knížku, o kterou se rád opírám, když o virtuální realitě přednáším učitelům. Ta knížka se jmenuje Reality Bites. Napsala ji skupina amerických učitelů a lektorů, kteří se věnují využívání virtuální reality ve vzdělávání, ve výuce. A ti vlastně veškerý obsah, který můžeme s virtuální realitou použít v té výuce, kategorizují do tří takových jednoduchých srozumitelných kategorií. ABC, ABC, učení s virtuální, respektive i rozšířenou realitou. Pojďme se podívat, co to teda znamená. A jako absorb, to znamená nasát, absorbovat, prozkoumávat. A vyhledávat. B jako blend, to znamená propojit nějaké již existující informace s tím, co vím, nějaká interakce s obsahem, kdy můžu ten obsah nějak doplňovat, nějak ho měnit, nějak pracovat s nějakými simulacemi, které reagují na to, co dělám. A C jako create, to znamená úplně vytváření nových zážitků, nových prostředí. My si ukážeme teďka příklady ze všech těch kategorií. Asi logicky jich nejvíc najdeme v tom Ačku, ale já jsem záměrně zvolil i některé příklady, které třeba budou poměrně dobře známy, abyste si uměli představit, že ta virtuální realita není jenom někde tam venku, ale je prostě dostupná v běžných řešeních a běžným typu obsahu, který už vám je dneska k dispozici. Takže tahle ta neohrabaná skrubáž různých log a obrázků obsahuje třeba i YouTube, nejde nutně o aplikaci YouTube VR, ale obecně i YouTube, ve kterém můžete filtrovat VR obsah. Používáte někdo YouTube pro VRko? Nebo věděli jste o tom, že tam je filtr pro takzvaný 360 stupňový obsah? YouTube je dneska knihovna s desítkami tisíc videí, který dneska může nahrát úplně každý z nás. Na ten YouTube fakt, že máte 360-stupňovou kameru a tak jako YouTube pomáhal demokratizovat video, tak YouTube samozřejmě pomáhá demokratizovat i obsah ve virtuální realitě a prostě i to panoramatický nebo sférický video, kdy se můžete rozhlížet,
je určitě jedním z takových typických příkladů. A samozřejmě máme tady celou řadu velkých vydavatelů, kteří prostě vydávají obsah ve VR, National Geographic, BBC, Discovery Channel nebo Discovery Education a další. Takže vy dneska už jako prostě, i když máte jenom třeba počítač, mobil, nemáte u sebe zařízení pro virtuální realitu, tak dneska prostě se takovýmhle obsahem můžete rozhlížet prostě prostřednictvím svý obrazovky. A pro učitele je tohle hrozně cenný obsah, protože to je jednoduchý. Jak si asi umíte představit, ta jednoduchost na ovládání je pro učitele na školách strašně důležitá a je to něco, co v podstatě rozhoduje o tom, jestli se ta technologie na těch školách dá využít nebo ne. K tomu se ještě dostaneme. Předpokládám, že skoro všichni jste tady předplatitelé Netflixu nebo jiné podobné streamovací služby. Netflix už má taky obsah ve VR. A můžete si tam prostě filtrovat filmy natočené, myslím, že spíš na 180 stupňů, protože někdy za vámi vždycky musí být kamera, když se to natáčí. Takže Netflix nebo Google Arts and Culture, kde se můžete podívat na prostě desítky tisíc historických lokací nebo zeměpisných různých míst, turistických lokací po celém světě. No a jedním z takových typů obsahů nabízí i Torrent, který je vlastně takovou velkou knihovnou trojrozměrného obsahu 3D modelů a virtuálních prostředí pro výuku na základních a středních školách. Nebudu tady úplně vyjmenovávat asi všechny ty pomůcky, ale možná ještě zmíním tady něco, čemu se říká Merge Cube. Merge Cube, znáte tu kostku, která vlastně na sobě nese ten QR kód, který ty brýle umí číst. A to vlastně máte v ruce ten objekt, který můžete manipulovat. Zvedněte ruku, kdo znáte Merge Cube. Já to ukážu. Nemám to sice v prezentaci, ale myslím si, že se to bude hodit. Prostě zadáme Merge Cube in Classroom. All right, so I first heard about Merge from my tech director. I took one of these home last summer in a box like this, and I played around with it. Since I started playing with it, I have fallen in love with it. I feel like they make augmented reality a piece of cake, actually. I use augmented reality with my second graders all the way to high school. It's important to keep our students up to date with the latest technology tools because they are our future, and this is going to be part of the future. So I encourage every teacher to try it. If you want an easy way to get into augmented reality, recommend Merge. To znamená, nepotřebujeme na to brýle, ale interagujeme s tou kostkou pouze prostřednictvím toho zařízení, ale pak, když máme na ruce brýle, tak můžeme klidu stejit ten obsah prohlížet ještě jako kdyby imerzivnějším způsobem. There is a lot of collaboration and they're very happy. They're excited. They're sad when připomíná vám to něco? Viděli jste někdy něco takového? These students have the need in order to be able to hold concepts in their hands to fully understand what's going on. That's what Merge does. It is augmented reality, but while they can't feel it, you know, the real thing, like they can't feel the water cycle going on in their hands, they are manipulating a cube, and they are able to see it from all aspects. To be able to understand more fully what that abstract idea is, and therefore, the learning connections happen in their brains to make it more concrete. I've not used any other technology or any other tool that has made those concepts real, like the Merge Cube has. And it has been a very beneficial
addition to my toolbox, my kit of ways of being able to teach my students. One of my favorite things to recommend when I'm talking to like a dneska to bude asi takový interaktivnější, že budu prostě na YouTube ukazovat i videa, na který nemám úplně v prezentaci, spíš tak jako v reakci na to, co znáte, nebo abych pomohl demonstrovat to použití. Tak, teď tady mám ještě jedno video, to je video, který popisuje využívání těch 3D modelů a virtuální reality přímo od nás, to, co vyrábíme tady v Brně, a už nám to trošičku dál pomáhá pochopit, že ta virtuální realita není úplně zařízení, které musíme mít na hlavě všichni, takhle v té výuce, ale že virtuální realita se na těch školách používá jako nějaká výzkumná stanice, nebo jako teleport do vesmíru, jo? Jako teleport nebo stroj času. Jako prostě zařízení, které nám pomáhá zprostředkovat zážitky, které běžně nejsou dostupné. Takže v případě tady pana Veselého z gymnázia v Bystřici nad Pernštejnem, který používá Korint a virtuální realitu z tablety pro výuku zeměpisu. Můžeme vidět prostě, jak jako barvitá a interaktivní ta výuka může být. No a tady je takový, on vytvořil vyloženě takový návod pro učitele, tak já to asi trošičku proklikám. Vygeneruje požádky těm modelům přihlásit, aby si je mohli sami prohlédnout i tabletu, aby se seznámili s nějakými geodermickými pohybelitostmi v lese a potom se na ně mohli vyjít. Ty studenti jsou ve skupinách, v té třídě je, myslím, že nějakých 4, 6, možná 8 zařízení. Oni nejdřív nastudují pohyb těch litosferických desek, jako 3D model, potom prostřednictvím rozšířené reality, pak jdou do virtuální reality. A nejenom, že se tam můžou prohlídnout vlastně ten pohyb litosferických desek, jako kdyby byl tady ale mají možnost vlastně se podívat třeba na dokumentární film o tom, jaký je to vylez nemohli, to znamená výsledek prostě nějakého balajského vrásnění, kterým ty práci vlastně studují, stejně jako se prostřednictví aplikace Google Earth můžou podívat prostě na ty světové 8000ky. V podstatě jako kdyby, takové kdyby na ně sami mohli vyšlit. Jo, takže část studentů pracuje s pracovními listy a s tablety, odpovídá vlastně na ty otázky a mají možnost vlastně spolupracovat. Takže tam je jeden výzkumník, který třeba ostatní poskytuje informace o tom, co právě zažil, a potom se v tom týmu vystřídají. Tady právě vidět proces toho vrásnění, někteří žáci pracují s videem, takže nahrají videa toho, co se naučili. Když víme, nebo videa a učení dokládá to, co žáci vlastně vysvětlí jednu druhému, to si mnohem lépe zapamatují. Takže vlastně řada učitelů, kteří využívají virtuální realitu, pracuje s tím postupem nebo metodikou peer-to-peer learning. Kdy jeden vysvětlujete druhému za pomocí těch klíčových pojmů tu látku, čím si mnohem lépe osvojí. Já to trošku posunu. A jak už jsem říkal, vlastně v průběhu té práce se studenti střídají v těch brýlích, aby jste mohli podívat, vyšplhat prostě na Mount Everest. Jo, mám ten obsah má poměrně omezenou míru interakce, je to prostě takzvané 360 stupňové video, ve kterém se můžete rozhlížet.
ale je to pořád lineární obsah, kterým se můžete posouvat dopředu a zpátky, tak jako v běžným videu. Není to úplně simulace, ve které byste byli úplně v kůži horolezce a mohli třeba skočit nebo slaňovat ze skály, ale pro ten sugestivní pohlcující zážitek a vytvoření nějakého emocionálního zážitku to v podstatě těm žákům nebo alespoň pro tuhle tu hodinu stačí. Měl jste někde možnost vyzkoušet takový 360 stupňový video, rozhlídnout se, já nevím, po nějakém městě, nebo se třeba předpokládá, že třeba Google Street View asi všichni znáte a používáte. Tak i ten Google Street View dneska už jde použít s brýlema. Můžete se vlastně po ulici normálně po celém světě procházet ve virtuální realitě. Pak tady máme několik příkladů propojování toho obsahu. Já jsem teda kromě Korintu, který vlastně, se kterým můžete dělat prezentace, vkládat si ty 3D modely do PowerPointu nebo do vlastních příprav, což pro nás byl způsob, jak umožnit adopci v té době ještě poměrně jako pokrokové technologie i prostě učitelům, kteří na technologie nejsou běžně zvyklí. Kromě toho Korintu bych chtěl ukázat příklad Engage. Já jsem zvolil už příklad přímo s umělou inteligencí, což trošku demonstruje vlastně jedno z těch témat, ke kterému se dostaneme. Možná to nebude úplně tak názorný na úplně jako vzdělávací využití té platformy. A já nejdřív ukážu asi jen takový rychlý demo toho, té platformy Engage, a pak se vrátím k té virtuální realitě. Slyšeli jste někdy o Engage? Engage VR? Welcome on the big screen. We understand as educators, you have already invested time and effort in building your course content. And this is where Engage excels. There's no need to redo. Když se tady bavíme, když často slyšíme o metaverzu, at the click of a button. Nebo někdy eduverzu, tak zrovna Engage je jedním z těch příkladů firem, který se na něj poměrně dobře adaptovala, protože Engage od jak živa bylo vlastně virtuální prostředí, ve kterém se můžete potkávat prostřednictvím relativně realistických avatarů a můžete se účastnit lekcí, normálně frontálních lekcí, jako máme my tady, bohužel, a nebo se můžete dát rande někde na měsíci, nebo se můžete účastnit nějaké multiplayer konverzace ve španělštině na dně mariánského příkopu, prostě třeba někde v nějaké ponorce. A Engage vlastně umožňuje učitelům a žákům se v takovémhle virtuálním prostředí potkávat a využívat různý 3D modely právě pro výuku. Tady vidíme pořád docela jako takový konzervativní přístup, kdy prostě je tady jeden učitel, který pořád vykládá látku. We already have a whole array of content ready for you to use. Vy samozřejmě jakožto uživatelem můžete si 3D modely v tom Engage taky prohlížet a sami s nimi interagovat právě podle toho, jakým způsobem ten učitel vede tu hodinu. Here's a snapshot of one I built earlier. Takže tohle už je poměrně jako, nebo už je, to už je blíž tomu, čemu rozumíme tím metaverzem, to znamená nějaké prostě online prostředí, ve kterým prostřednictvím avatarů se můžeme pohybovat, nějaké zábavné zážitky, nakupovat, setkávat se, zažívat věci. Jo? Na Engage je fajn to, že vy si to prostředí můžete sami vytvořit, respektive učitel jej může vytvořit z žáky, nebo vytvořit pro žáky. A ještě lépe, žáci ty svoje prostředí vytvářejí sami, protože opět, tou tvorbou se nejlépe učí. A teď jsme prostě v kůži pilota, který jakoby ve druhé světové válce se utkává v nějaký bitvě.
No, bude asi Titanic. Můžete se prostě stát svědky prostě různých historických zážitků a dějinných událostí, a nebo prostě se setkat prostě v takovéhle obyčejné aule a poslechnout si nějakou přednášku. Takže vlastně v tom Engage se odehrávají prostě už eventy, roky, a podobně jako ještě v jiné pomůcce aplikaci Altspace VR, o kterých jsem se teď dozvěděl, že jí skončila podpora, kterou jsem taky rád doporučoval. Ale všiml jsem si, že Engage se už aktuálně prostě prezentuje právě jako eduverse, nebo metaverse pro vzdělávání v korporacích, ale taky ve školách. A když teda byla řeč o té virtuální realitě, ve spolupráci nebo ve propojení s umělou inteligencí, tak tohle to je nějaký první test právě Hello. Už propojení platformy Engage s chatbotem. Hi there. It's nice to meet you. How can I help you today? Používáte chat GPT? Tell me about yourself. Nikdo nezvedá ruku, všichni kejvou hlavou, OK? Hi there. I'm Athena, your friendly assistant in Engage. I'm designed to help you navigate through the metaverse, find the information and content you need, and answer any questions you have. How can I help you today? Please create a sticky note that says, where is the location of John Connor? V podstatě ta Athena je taková Siri ve virtuální realitě, v tom prostředí Engage. Já to spíš tak proklikám, abych pro ilustraci ukázal, jak může fungovat ta rozšířená, virtuální realita uvnitř toho prostředí metaverzu. A je samozřejmě třeba říct, že ten metaverz samotný, no, tady dostala prompt. Create an image of Darth Vader as a kid. Prostě počátek ve vesmíru. Sure, I will make an image for you of Darth Vader as a kitten. Darth Vader as a kitten. Byl jsem celkem zvědavý, co z toho vypadne. Kdo si myslí, že to je Darth Vader jako koťátko? Thank you. Já bych to uznal. You're welcome. Jo, I'm okay, glad prostě, I can jako, help. You're welcome. Is there anything else I can do for you? Možnosti jsou stále omezené, ale neustále se rozšiřují. Jo, takže takovýmto způsobem v podstatě vidíme, že vůbec ten metaverse je na využívání umělé inteligence celkem závislej, protože pakliže to prostředí nebude reagovat na to, co my děláme, tak pro nás nebude dostatečně reálné. Takže na to reagují i ty aktuální vydavatelé vzdělávacího obsahu. Jedním z nich, jak už jsem říkal, je firma Engage. Takže až budete třeba prozkoumávat, až se budete vracet týhle tý přednášce, nebo budete vypracovávat nějaký úkoly, které vyplývají z tohohle kurzu, tak se můžete prostě podívat právě třeba do téhle tý platformy. Jenom rychlá zmínka, aplikace Mondly slouží ke konverzaci a využívání vlastně slovní zásoby v nějakých 35 jazycích. A je to asi taková nejznámější pomůcka pro výuku virtuální reality pro konverzaci nebo jazyka. Protože čas je omezený, tak nebudu ukazovat úplně každou tuhle tu pomůcku. A pojďme teďka na ten třetí případ, C jako create, kde už učitelé nechávají své žáky vytvářet úplně unikátní nový prostředí. A předpokládám, že tady tenhle ten kostičkový svět asi všichni poznáváte. Řekl bych, že Roblox asi taky celá řada z vás už hraje. Zvedněte když tak ruku komu, kdo bude uživatel Robloxu. Klidně se ozvěte i vy v Teamsek na chatu. Kolik z vás používá Roblox nebo hraje Roblox? A kolik z vás Minecraft? OK, to mi asi dělá radost, já jsem spíš taky zatím zastánce Minecraftu. Obě dvě ty firmy, ať už Microsoft, který Minecraft nějakých 6 let zpátky koupil, tak Roblox vlastně mají vzdělávací moduly a mají prostě širokou komunitu učitelů, kteří ty pomůcky používají po celém světě. A protože vlastně oba dva ty světy jsou založené vlastně i na multiplayeru,
tak žáci tím, že hrají tyhle ty sandbox, jo, otevřený zážitky nebo světy, tak se můžou učit programovat. Jo. Takže Roblox je vlastně už dneska velká platforma. Někdy jsem slyšel, že tam je asi nějakých 100 000 prostě už zážitků nebo her, ve kterých se můžou vlastně žáci nebo studenti učit programovat, nebo učit v podstatě game design, nebo třeba prototypovat nějaké řešení, navrhovat obchody, jo, budovy a tak dál. Takže vlastně těch způsobů využití je celá řada. A tady ještě ty dvě ikonky, jedna znázorňuje tilt brush, asi budete znát 3D kreslení nebo VR kreslení kolem sebe, když byste chtěli, můžete se na to tady podívat, až skončí přednáška. A můžete si to vyzkoušet. A Ghost Spaces je aplikace taky pro vytváření vlastních světů, ve kterých se žáci učí programovat a vytvářet zážitky od dějepisu, občanské výuky až po prostě dejme tomu nějaké simulace přírodopisných nebo přírodních jevů. Já tady ještě ukážu poslední video takhle z toho vzdělávání, spíš to už trošku proklikám. Může láska trvat věčně. Takhle vám musí být. 2000 kalorií od Max Factor. Oblíbená profesionály už 30 let. Ukážu, myslím, že to je teda oficiální video Microsoftu o využívání Minecraftu na českých školách. Věděli jste, že Minecraft má vzdělávací verzi taky? Dobré ráno. Naším dnešním úkolem na hodině informatiky bude naprogramovat agenta pomocí blokového programování. Make-up, aby zachránil planetu před požárem. To tam je titulky, tak když to stumím, tak to mělo být. V podstatě cokoliv, ať už je to programování. Minecraft Education vlastně cestuje po českých školách a umožňuje žákům vytvářet vždycky virtuální verzi školy. A žáci se vlastně u toho učí budovat a zároveň programovat. Možná víte, že a programovat agenta tak, aby zachránil... Výuka na základních školách prošla. Díky Minecraftu. Nebo prochází revizí, respektive kurikulum na základních školách prochází revizí. A základní školy nyní od příštího roku, nebo velká část už letos, a ty poslední vlastně v tom nadcházejícím školním roce. Přírodní vědy. To znamená 2023-2024. Musí implementovat novou informatiku, který obsahuje i programování, průřezové digitální kompetence a některé další typy gramotností a dovedností, děkuju, do výuky. A žáci se vlastně pomocí Minecraftu učí programovat. Minecraft jde využít určitě v chemii, je na to připravený. Jako Minecraft možná na začátku byl známý právě pro výuku chemie, později matematiky a fyziky, ale v tuto chvíli už se používá pro celou řadu předmětů a témat. Myslím, že tohleto video potom můžeme hodit i do chatu kolegům, kteří se na nás dívají online, abyste si ho mohli sami prohlídnout, nebo byste se k němu mohli vrátit. Jo, vy tam máte vlastně vždycky nějaký prostě live scripting modul, ve kterým vlastně píšete ty úkoly, který v tom zážitku nebo který ty zážitky nabízí. A je třeba teda říct, že pro výuku programování dneska už existuje celá řada pomůcek, a ten Minecraft tady zmiňuji právě díky tomu, že má i svůj modul pro virtuální realitu, takže si v tom prostředí pak můžete jako procházet a zažít ho s ostatními spolužáky. Vlastně studenti mají hlavní zodpovědnost za své vlastní vzdělávání. Oni sami rozhodují, jak se budou co učit. Po další pauze jsme chtěli dělat něco konečně společně, něco, kdybychom mohli mít organizovanou činnost a pracovali. Jsou to vybrané školy, nebo se to zavádí? Tak jsme si vybrali Minecraft, protože v něm to jde úplně skvěle. No, já si myslím, že Microsoft má poměrně dobře zmáknout tu metodickou část a vydal celou učebnici pro programování na základních školách. Takže prochází prostě od základů přes prostě takový ty témata jako smyčky, podmínky nebo agenty, jo, kteří za vás vlastně dělají, takový oči sluhové, kteří když neprogramujete, tak za vás dělají nějaké činnosti a vlastně po kroku procházejí vlastně ta témata, které v té nové informatice
v těch oddílech RVPček programování jsou. Takže z mého pohledu to mají zmáknutý dobře. Velkou výhodou vlastně Minecraftu ve vzdělávání je to, že Minecraft má obří prostě celosvětovou komunitu a celou řadu prostě firem, který se věnují podpoře učitelů a škol v implementaci té nové informatiky, nebo my tady v Česku tomu říkáme nová informatika, dejme tomu programování nebo výuce obecně. A vlastně je tady obrovská komunita, o kterou vlastně čeští učitelé můžou požádat o support a myslím si, že Microsoft sám je taky velmi aktivní v té podpoře. Takže jako za mě třeba, já vím, že Microsoft mezi mladýma lidma není tak cool značka jako třeba Apple, ale srovnáme-li investice, které investuje Microsoft do vzdělávání, protože se mu to samozřejmě někde taky vyplatí, oproti třeba Apple, tak to jsou absolutně nesrovnatelné sumy a to samý vlastně jde říct i o podpoře, který věnují samotným učitelům. Tak snad jsem odpověděl na otázku. Ještě tady jedna podobná. Právě proč není ta eduverze volně prodejná, když je František, znám několik rodičů, případně vedoucích skautských oddílů, kteří by ocenili, aby se dala koupit jednotlivě pro jejich děti. Jasně. Ta otázka určitě může směřovat na Microsoft. My s Microsoftem spolupracujeme, ale nemůžu samozřejmě mluvit za ně. Je pravda, že Minecraft Education je součástí licence A3, což je prostě licence pro školy a je to prostě placená pomůcka. Platí ale taky to, že je celá řada pomůcek, které jsou zdarma, a nicméně ne každá teda obsahuje i možnost i virtuální reality. A pak, že by třeba někdo chtěl vyzkoušet prostě nějakou alternativu proti Minecraftu, tak možná bych doporučil CoSpaces, kde myslím, že škola může zažádat nějakou zkušební free verzi a vyzkoušet jí prostě, jak je to pro ně použitelné. Jo, Minecraft je samozřejmě celosvětový fenomén, ale třeba CoSpaces, kteří jsou, myslím, že z Mnichova, celkem uspěli v Americe, tak jsou prostě firma, která taky pomohla to vzdělávání ve virtuální realitě posunout trošku blíž těm školám. Tak, pojďme si teda shrnout ty přínosy vzdělávání s virtuální realitou. Jsou tady asi benefity, které byste si sami uměli domyslet a není to asi nijak překvapivé, podporují to, co jsme slyšeli tamhle u vás. A za mě je obrovský pozitivum, že těm učitelům, pro který je někdy náročný mluvit tím jazykem té mladé generace, umožňují učinit některé zážitky dostupnými, jo? Ať už v čase nebo v prostoru. A my už i tady v Česku vidíme celou řadu škol, kde tam chodí žáci, kteří prostě čelí různým stupni vyloučení a je mezi nimi celá řada z těch, kteří prostě v podstatě nikdy neopustili svoje sídliště nebo svoje město. A zažít prostě jako možnost cestovat po celém světě prostřednictvím těch field tripů, jo, těch virtuálních expedic nebo výletů, je pro ně obrovský plus a rozšiřuje jim to obzory. A já sám znám několik učitelů, já nevím, v Los Angeles, nebo třeba v Chicagu, kteří učí ve veřejných školách, prostě fakt ve vyloučených lokalitách a pracují tam s žáky, kteří jsou prostě z problémových rodin, který se třeba nevěnují vzdělávání tolik pozornosti a vidí, že ta virtuální realita má obrovský jako dopad na jejich motivaci a prostě možnost zažít něco, co běžně nemají možnost, z čeho nemají možnost se učit. Co je ještě, co stojí za pozornost, možná i pro vás, je, že ta virtuální realita umožňuje taky zažít a prozkoumat svět práce právě očima nebo v kůži někoho jiného. Takže vy si můžete vyzkoušet, jaký to je být chirurgem na operačním sále nebo kosmonautem na oběžné dráze nebo třeba oceanologem. Jo? A já jsem třeba zažil takovej flashback, když jsem měl možnost se poprvé si jako virtuálně zaplavat se žraloky, což jsem jako malý chlapec
si vždycky přál, vždycky jsem si přál zkoumat oceán, ale samozřejmě ve mně až doteď převládal strach a asi není moc z nás, který by si toužili zaplavat se žraloky, ale online je třeba několik prostě velmi zajímavých videí prostě profesionálních potápěčů, kteří se potápějí se žraloky a vlastně prostřednictvím i té virtuální reality jsou schopní vám zprostředkovat zážitek. Interakce s tím tvorem, který ho prostě vnímáme jako krvelečního predátora, ale ve skutečnosti je to prostě zvíře, který nemá moc důvod vám jako ublížit. Tak pro mě to byl prostě takový jako eye-opener a teďka bych si přál něco takového zažít na vlastní kůži. Jo, takže zažít něco v kůži někoho jiného, prozkoumat budoucí kariéru, udělat si trošku představu o tom, co dál chci v životě dělat. Jo, je to celkem zajímavý pro základní školy, aby umožnili žákům si zvolit prostě kam půjdu na střední, anebo klidně i na tom navazujícím stupni. Kolika z vás by třeba pomohlo zažít ve virtuální realitě jeden den na pracovišti, jo, v zaměstnání, o kterém přemýšlíte, ale zatím prostě jako si potřebujete udělat představu. A můžete dát příklad? Nemusí to být nic konkrétního, klidně řekněte jenom tu profesi, nebo co zrovna by vás nejvíc zajímalo. Aha. Pardon, já to jenom zopakuju do online, protože to není slyšet, tak slečna říká, že třeba když má 5 nějakých povolání, mezi kterými se nemůže rozhodnout, takže by možná ta virtuální realita pomohla představit a přiblížit to povolání a potom se lépe rozhodovat. Mm-hmm. A já ukážu potom, že bavíme se o virtuální realitě a bylo by vždycky lepší se na to podívat, než se o tom bavit. Na druhou stranu čas je omezený a nemůžeme se tady pouštět jenom videa, ale tady k tomu já se ještě dostanu a zkusím nabídnout prostě, jak takový obsah může vypadat. A nevím, jestli se trefím do vaší budoucí dream profese, ale minimálně to poskytne nějakou představu. Někdo ještě? Máte nějaký příklad, prosím? Ne, jako reagovat stranu firmy většinou nabídí jakoby otevření výměny, že jo, a člověk tam se může podívat a virtuální realita nikdy nebude zahrnovat realitu jako takovou. Myslím teda. Já nevím, kdy se to na 5 dní dráty, tak mi sice asi vyhoří ten důže, teda budu koukat do růži, vlastně věže a to, ale nikdo nepřipraví, no tak to bude skutečně vlastně vyhoří. Myslím, že to bylo slyšet to... Já to možná zopakuju, tady se ta virtuální realita může trochu přiblížit, jak ta prvé se vypadá, tak neumí nasimulovat ty reálné podmínky, které mě v té práci čekají. Například, když někde montují dráty vysokého napětí, takže tam fouká vítr, že mu spadnout, nebo ty další rizika, které ta profese skýtá. Mm-hmm. Já souhlasím, že to někde není prostě dokonalá simulace toho virtuálního prostředí a ta virtuální realita má ještě kus před sebou. Aktuálně se experimentuje s tichovými věmi nebo počítky, haptickými věmi, to znamená, to, co cítíme, můžeme tedy cítit i bolest nebo nějaký náraz. A myslím, že zrovna ten vítr už velmi brzo bude celá dobře simulovatelný, ale pak to je samozřejmě vždycky otázka peněz, jo? To je odvětví, který prostě, kterým se vyplatí investovat miliony dolarů kvůli tomu, aby zrychlili proces onboardingu svých zaměstnanců. A k tomu se dostaneme v té druhé části a já bych se k tomu rád vrátil, protože je to určitě jako cenný podnět a komentář. Ještě někdo klidně, ještě poslední z vás, co kdybyste měli možnost zažít ve virtuální realitě, co by to bylo, abyste se mohli rozhodnout, čím chcete být. Někdo online? Super. Ano? Souvisí to vůbec pracovně, ale já se volnočasově zaobírám letem. Tak by byla právě zajímavá zkušenost právě při už větším masování té technologie, takhle vlastně propojovat mapery z různých jakoby koutů vůbec světa. Ve výsledku já jsem teďka odkázaný plus minus na
českou komunitu, max evropskou komunitu, ale bylo by zajímavé potom takhle organizovat tyto typy akcí, například řekněme evropská historie, a může se připojit někdo z Ázie, z Ameriky, Latinské Ameriky, Afriky a z podobných koutů světa, a potom pak zase do Ázie a podobně s tím. A vždycky by tam byl přítomen někdo právě z té dané komunity, z toho daného státu, a dokázal by to našít přesněji. Mm-hmm. Třeba teďka chceme tady v Evropě organizovat něco na azijský způsob, dokážeme to zorganizovat relativně přesně, ale nemáme ten vhled toho člověka, kterýho bychom si mohli nabrat takhle a zorganizovat to digitálně. Mm-hmm. To je krásný námět na nějakou globální spolupráci. Tak já to možná jenom zopakuju pro lidi z online, že tady padlo podmět, že by mohla virtuální realita propojovat LARPery a komunity LARPerů napříč státy, ale i kontinenty. Když se koná LARP na nějaké specifické téma, tak by právě ta virtuální realita mohla pomoct nějak autenticky zprostředkovat tu kulturu dané země a propojit lidi, kteří by se normálně reálně nepropojili. Klidně se pobavím o tom. Já si myslím, že třeba ta platforma Engage, ale klidně i ten Minecraft nebo Roblox si no prostě umím představit pro něco takového. Možná pojďte trošičku dopředu, když se sednete sem k nám. Jsme si vás sem vytáhli. Vlastně byste omezeném režimu už to vlastně funguje. To bylo teda pouze komunitně, už s přáteli jsme takhle zakládali servery, tam byl problém právě se vymanit z té české bubliny, dá se říct, kvůli jazykovým bariérám a podobně. Ale vlastně je to dobrý hlavně, co se týče právě dějepisu, historie, geografie, více humanitnějšího zaměření. Ale co třeba Miller dal jako je vytváření z té neformální sítě, kde se potom protýk střetávají i lidé z různých sociálních skupin, s různými zážitky životními, různými kulturními poznatky a podobně. Vlastně by to potom mohlo přinášet i lepší jakoby výměnu pod tím neformálním deštníkem komunitním toho LARPu, tak potom tam dochází ke střetu právě lidí z různých skupin, mm-hmm. že není nějak vymezený. Mm-hmm. A vlastně tam funguje i, nechci říkat, absolutní nějaká jakoby rovnost, ale ve výsledku, jak už to bere vlastně z dělníčka, dračáků a vlastně i herectví, tak člověk tam hraje nějakou roli a dostává se mimo tu svoji společenskou roli, ve které se může cítit buď to někomu podřízen, či někomu nadřízen. To je super zajímavý a já jsem si udělal poznámku. My jsme vlastně nějaký půl rok zpátky dělali takový velký několikadenní well-being školení s virtuální realitou pro volnočasové pedagogy. A jedna skupinka v našem VR workshopu se zaměřila právě na LARP. A hledala způsoby, jak může ten LARP přenést právě do světa online ve virtuální realitě, tak aby mohli takhle tímhletím způsobem spolupracovat s jinými pedagogy nebo žáky. Třeba pro vás bude přínosné se nějak propojit, když by vás to zajímalo, tak myslím, že bych zvládl asi vyměnit kontakt. A pak třeba případně můžeme tenhle ten námět rozvést i v diskuzi, vrátit se k němu zpátky, protože jako vlastně odpovídá i tomu, co pro vás mám nachystané, jako o další otázku. To je super, jo? Takže vy jste zrovna se dotknul toho, nebo ty si, já jsem navínul tykání, no. Tak jsem jdete v pohodě. Vtýkit se do kůže někoho jiného, jo? Je řada různých simulací, které vám umožní se cítit, nebo jako se osnout v kůži Afroameričana, nebo prostě bezdomovce někde na předměstí, a nebo si můžete natrénovat prezentaci pro plný sál lidí a jakoby vyzkoušet si mluvit prostě před početným publikem. Takže prostě všechny tyhle ty trenažery existují. Toho obsahu pro učitele a pro školy je čím dál víc, ale samozřejmě hlavně v angličtině, opatrnými krůčky i v češtině, ale učitel, který chce a je motivovaný, tak toho obsahu najde určitě i dost. A taky platí, že ta představa jako drahého VR hardwareu, prostě, kterou máme prostě ještě z období třeba 4 roky zpátky,
už je taky trošku pase. Samozřejmě investice do technologie, když škola potřebuje nakoupit 10 zařízení, 20 zařízení, není to úplně levná záležitost. Na druhou stranu ve srovnání třeba s tablety nebo jinými prostě kousky hardwareu, který se na školy nakupují, je to úplně jako srovnatelný výdaj. To znamená, určitě si počkejme, až se ty ceny za brýle pro virtuální realitu, jako je Oculus, respektive MetaQuest, sníží, to určitě bude mít smysl, ale ten hardware už je pro desítky, možná stovky českých škol dostupný i nyní. A nemluvím o dalších zemích. Samozřejmě není cesty zpátky. Jo? Je to technologie, kterou očekáváme, že vy budete používat prostě ve vašem zaměstnání, a je to interface, který bude, ať už virtuální nebo rozšířená realita, bude stále přítomnější ve vašich každodenních životech, takže školy se tomuhle úplně nemůžou bránit. Někdy slyšíme učitelé, jak říkají, ty děti už jsou na těch obrazovkách tak dlouho a tak moc, že nemá smysl prostě tyhle ty věci zavádět i do výuky. A s tím se samozřejmě dalo různě polemizovat, chápu ten postoj. Ale myslím, že školy by se měly přibližovat realitě vás, a ne naopak. Jsou tu samozřejmě i výzvy v té implementaci a je jich celá řada. A já se pokusím teďka shrnout ty, na které se díváme třeba my tady v Česku, nebo který prostě známe z vlastních osobních zkušeností prostě při implementaci našich VR řešení. A tady je otázka. Vyváním obrazovek mnohem velký problém vůbec jako učitele předsvědčit, že motivovat děti psát rukou do písaky na papír, ty pobarviče dělají a v IT není úplně jako to vončo. Na druhou stranu zabývá se někdo i výzkumem toho, co to jakoby s těma dětma dělá. Teď myslím, jako, že by teda místo 45 minut zeměpisu na 20 minut dostat nějakou virtuální realitu, ale jak jakoby na to reagují ty senzory oční a mozek a vůbec jakoby vliv na zdraví. Mm-hmm. Jo, já jenom zopakuju tu otázku, jestli jsou nějaké výzkumy, které dokazují, co s dětmi dělá ta změna, když na jedno místo 45 minut nějaké výuky a psaní do písanky mají 20 minut na hlavě brýle a jsou ve virtuální realitě. Ty výzkumy se jako objevují posledních 5 letech jako houby po dešti, ale je třeba upozornit na to, že jsou to často jako výzkumy placené firmami, které mají nějaký technologický background. Takže vidíme spoustu jako vědeckých poznatků o tom, jak virtuální realita pomáhá, ale myslím, že zrovna vy tady jste ti, kteří by měli i každý takovýhle jako výzkum číst kriticky, a že se nám to tady vrací zpátky přes nějaký online přenos. A zrovna vy byste měli k tomuhle být jako obezřetní. Tak, a teď ještě blíž k té vaší otázce. Já si teď úplně nejsem vědomý, jestli je nějaký výzkum, který vyloženě říká, že virtuální realita škodí, já nevím, rozvoji jako očí nebo nějaký senzomotoriky, nebo očních svalů, nebo senzomotoriky, protože vlastně ta virtuální realita tady ještě není tak strašně dlouho, abychom mohli mít nějaký longitudinální data. A já si jako průběžně dělám přehled prostě různých VR studií a možná by bylo zajímavé, kdyby někdo z vás, kdybyste chtěli, jste mohli se zeptat třeba ChatGPT, jestli nějaký takový jsou, nebo to zkusili vygooglit a můžeme se za 10 minut nebo za 5 minut zrovna k tomu vrátit. Ale já o žádných takových zatím nevím. Ale taky říkám, že lektoři, který znám, který pracují s virtuální realitou, včetně mě, nedoporučují učitelům pracovat v té virtuální realitě třeba celou hodinu. Je to prostě takový prodloužený, jak už jsem říkal, mikroskop nebo stroj času, jo? Nebo nějaká laboratorní stanice. Je to jedna z pomůcek, ale neměl by to být televizor, televize, obrazovka, před kterou svoje děti posadíme na dlouhý hodiny, nebo do kterých děti postavíme, protože samozřejmě, že technologie je na nástroj a příliš intenzivní využití každé technologie
se ponese svá rizika. Protože stejně jako televize, prostě když vidíme výzkumy v rodinách, ve kterých prostě se dětem rodiče méně věnují, méně se věnují jejich učení, méně zapojují do věcí, které dělají oni sami, tak samozřejmě se to projevuje. A já nevím, co všechno, tak to do té hlavy vstupuje několika by způsoby a každý to asi tak je, asi máme jiný způsob učení a každý ten člověk, to dítě si už to v určitém věku najde způsob, který mu vyhovuje víc. Ale ta virtuální realita si to přistupuje všemi směry, ale vlastně jenom jakoby očima, jo. Tak jestli i jako ten způsob toho učení, jakoby jenom... jenom to, že ho posadíte jenom vizuálně. A čumí, že jo, když to přežijí. Jo, to je si, nebo jestli to chceš... Já myslím, že to bylo docela slyšet, ale šlo tam o to, že jsou různé způsoby učení a každý nějaký preferuje a že ta virtuální realita je spíš taková vizuální, že se ten žák jenom dívá do těch brýlí, jak se mu tam něco přehrává. Já bych právě s touhletou, takhle, tahle ta koncepce virtuální reality si zaslouží kritiku, jo, když se na něco jenom díváme a je to pasivní interakce, tak by to neměl být jediný způsob učení. Ale je to prostě jako s těma YouTube videama. Na něco se podíváte, uděláte si představu, jdete dál, něco si zase vyzkoušíte. Celá řada vlastně VR obsahu právě není jenom o tom se dívání, ale jak jsem se pokusil ukázat právě v těch příkladech, v těch kategorii obsahu, jak se dá použít, tak právě o vytváření. A to je důležité. To je za prvé. A za druhé celá řada obsahu a hodně právě pro tu rekvalifikaci je postavená na simulaci a na nějakým procvičování nějakých dovedností, které se opakují nebo které jsou velmi takový elaborativní, a tudíž tam už to není jenom o vizuálním zážitku. Naopak právě řekl bych, že ambicí celé řady vydavatelů VR obsahu je nabídnout víc než jenom dívání se, protože to bychom se jinak mohli dívat na videa a vizualizace a nepotřebovali bychom virtuální realitu. Jasně. Jo, ale z mýho pohledu ve VR máte, vlastně můžete zapojit všechny smysly, od zraku přes sluch, jak jsem říkal, jako čich, s tím se experimentuje, nemyslím si, že by jako na to byly školy připravené nebo možná zbytečně drahé zařízení, ale minimálně několik smyslů, včetně haptického, kdy si něco vyzkoušíte, tam máte, a existuje určitě celá řada výzkumů, který zkoumají zapojení různých jako částí mozku, prostě, který zapojíme v různých kognitivních operacích, a ukazuje se, že třeba ve srovnání prostě s díváním se na obrazovku jsou mnohem aktivnější právě při těch manuálních činnostech. OK. Samozřejmě wow není všechno, to možná jde i k tomu, co jste říkala, že prostě někdy se necháme unést tím vizuálním zážitkem, ale chybí nám vzdělávací cíl, respektive učitelé někdy tu virtuální realitu těm žákům dávají takzvaně za odměnu, jo, nebo prostě, aby je zabavili, ale vlastně tam chybí jako ten výstup toho učení. A tak to je určitě jedno taky z rizik. Toho obsahuje celý množství, ale pak se musíme velmi dobře využívat vybírat ten kvalitní. Tím se dostáváme samozřejmě k tomu, že učitel je jako prostě čím dál více kurátor, facilitátor toho učení, a rozhodně učitel by neměl být ten, kdo si nasadí ty brýle na hlavu a promítá ten obsah těm žákům takhle na tabuli. To by asi nefungovalo. Takže strašně důležitá je dostatečná podpora učitelů, samozřejmě to se lehce řekne, už se to dělá, a dneska v tom vzdělávacím systému školy mají celou řadu jako typů financí právě na nákup hardwareu, ať už prostě pro doplnění digitální infrastruktury, různý typy zařízení, včetně virtuální reality, ale řekl bych, že tam je možná trošku poddimenzovaná ta složka toho rozvoje těch pedagogů. Ano, ředitelé si na ty peníze můžou sáhnout, ví, kde je najdou, ale podle mě by ty zdroje financí měly být minimálně vyrovnané, nebo by se do rozvoje těch pedagogů mělo investovat ještě víc. Druhá otázka je potom jejich čas, samozřejmě. Jo? Takže tady se dostáváme ke změně toho paradigmatu, že učitel není ten geniální prostě profesor, který to všechno ví a všechno těm žákům přeříká,
a takzvaně to do nich naleje, ale spíš prostě se pohybuje mezi nimi a pomáhá jim překonávat ty nástrahy té práce s tou technologií. A takhle ti učitelé, kteří efektivně tu virtuální realitu v té výuce používají a nasazují, většinou fungují. A určitě je třeba ještě říct, že ty nejefektivnější způsoby využití té virtuální reality ve výuce jsou postavené na tom, že učitel aktivně zapojuje žáky do toho procesu. Nejenom, že je mezi nimi, ale že oni mu pomáhají třeba tu virtuální realitu připravit. Jo? Dá jim nějakou zodpovědnost. Pomáhá jim to vlastně vytvořit i nějaký vztah. Jo? Vidíme, že efektivní učení probíhá ve třídách, kde se žáci cítí bezpečně, cítí se dobře, mají s tím učitelem dobrý vztah. Úplně jako takhle základní to, bazální a banální to velmi často je. A učitelé, kteří důvěřují těm žákům a nechají s těmi virtuálními brýlemi pracovat tak, že to oni třeba během té přestávky nachystají, tak jsou schopni si ušetřit čas, delegují na ně prostě nějakou odpovědnou činnost nebo aktivity. Žáci se u toho prostě učí pracovat s digitálními technologiemi, v podstatě naplňují očekávání kurikulí prostě těch RVPček pro práci s digitálními kompetencemi a taky prostě posilují nějaký svůj vzájemný vztah. Jo? To bych řekl, že je úplně jako číslo jedna věcí, kterými vidíme ve školách. Když to ti učitelé pak jako dají těm žákům do těch rukou a nebojí se toho, tak pak neřešíme takový strach z té technologie. Pak se ani ten učitel nebojí té chyby, protože jsou všichni na jedné lodi. Důležitá věc vlastně ještě, kterou se aby zazněla, je, že hodně těch řešení pro virtuální realitu není úplně dobře připravena na ten management té třídy. Jo, to je ten většinový učitel, tohle to očekává, že klikne na nějaký tlačítko a těm žákům pustí do brýlí nějaký obsah. V podstatě máme tady pár takových řešení, když jsou jako, celá řada z nich jako jsou ještě nějaký náklady pro ty školy navíc, ale na druhou stranu ten učitel se právě připraví o nějaký jako hlubší formy interakce, protože když jenom pustíte těm žákům do brýlí nějaký obsah, tak je to věc zase většinou jenom vizuální dívání se, a už to není nějaká simulace. Takže absence takového systému určitě znamená nějakou překážku. Na druhou stranu učitel, který dá tu zodpovědnost těm žákům, si s tím letím poradí a zvládne tu technologii prostě do té výuky zapojit. Máte k tomuhle když tak nějaké otázky, nebo napadí vás ještě nějaký další výzvy, které byste si měli představit? Takže to je otázka, která se týká motion sickness, já ji přečtu. Pracuje se nějak s žáky, kterým VR nesedne, ať už kvůli zdravotním omezením, autismus, epilepsie, problémy se zrakem, rovnováhou, nebo psychickými problémy, triggery? Nejsou tímto vyčleněny z kolektivu, nebo se ještě na podobné problémy ve výuce nenarazili? Mm-hmm. Určitě ano, určitě tyhle ty problémy nebo situace v těch školách vidíme a učitelé mi o nich říkají. Nicméně díky tomu, že ta výuka většinou neprobíhá tak, že máte prostě celou třídu 30 dětí, 20 až 30 dětí s brýlema na hlavě, tak tam vlastně neprobíhá tohle, tenhle typ vyčlenění, aspoň nebo vyloučení, aspoň tak, jak já to slyším od učitelů. Nemůžu to úplně vyloučit, když je třeba na tom postavená celá výuka, ale jak říkám, pak když ta výuka prostě, to virtuální realita je jenom doplňující prvek, obohacující prvek té výuky, tak si myslím, že se s tím dá pracovat. Tak když je třeba nějaká práce ve skupině, tak si můžou vzájemně pomáhat, probíhá tam nějaká inkluze, tak tím se dá taky možná předcházet tomu, aby vznikly nějaké problémy, když někdo je znevýhodněný. Díky moc za ten podnět. Je to přesně tak. Vlastně nedávno jsem se o tom bavil s několika učiteli na jednom z posledních školení a oni právě říkali, že nejvíc problémoví žáci často vykazují jako známky ještě větší aktivity, nebo prostě jsou mnohem víc nadšený do té výuky. Ne nutně, že si tu virtuální realitu nasadí na hlavu a mají ji, prostě můžou to používat, ale když můžou tomu učiteli pomoct. Jo? Takže tam vlastně přichází ten moment, kdy prostě učitel nezvládá, neumí, nemůže navázat nějakou smysluplnou kooperativní komunikaci s tím žákem nebo studentem, ale vlastně ve chvíli, kdy ho požádá o pomoc, nebo prostě ten žák se může zapojit, má odpovědnost,
tak vlastně tyhle ty bariéry nebo příkopy se jako zakopávají, jo, když to tak řeknu. To je, si myslím, velmi zajímavý jako příklad, protože žáci, který jako nebaví jen tak sedět a poslouchat toho učitele, tak když mají možnost se nějak jako vyjádřit nebo nějak zapojit do té výuky tímhle tím způsobem, tak často to má pozitivní přínos. Takže jo, jasně, motion sickness ale se děje a jsou taky způsoby a metody, jak je omezit. Někdy stačí se prostě u těch VR videí sednout, když se to kolem vás točí a vy prostě jste stojíte a váš mozek prostě si myslí, že lítáte prostě někde nad ledovci, helikoptéře, tak můžete mít nějakou závrať, taky to ovlivňuje i kvalita obsahu. Tak jenom abych to doprobral, distanční versus prezenční výuka, pakliže prostě jsme tady měli jako necelý dva roky distanční výuky, tak samozřejmě ne všechny školy byly vybaveny na to, aby tím vybavili žáky. Vy tady máte ten distanční kurz, takže žáci prostě, nebo studenti si ty brýle berou domů a je to určitě jako zajímavý model, ale ne všechny školy jsou, nebo neznám moc škol, které by na něco takového byly připraveny. Je třeba říct, že každá technologie je jenom nástroj, záleží na použití a prostě to už jsem tady říkal několikrát, ta technologie nemá ani plusový, ani minusový znaménko. Je to skutečně o tom, jak ti učitelé s tím umí pracovat a to je fakt strašně důležitý klíč úspěchu. Pak, když ti učitelé nemají tu správnou průpravu, tak se jim ten hardware může snadno v té výuce prášit. Tak. Přicházíme teďka na druhý téma, který možná prolítneme trošičku svižněji, i protože čas kvapí a já možná zkusím ještě jednu takovou rychlou aktivitu, že jsem dlouho teďka mluvil. A my se vlastně můžeme podívat tady, já se překliknu na to slajdo. A vy, kteří máte to slajdo ještě pořád otevřený, tak byste měli vidět teďka otázku číslo 3. Jo. Kdybyste měli možnost vytvořit nějaký VR zážitek, který by vám zprostředkoval něco, co byste se chtěli naučit, ať už když jste byli ještě žáky na základní škole, nebo ve výuce tady a teď, prostě na KISKu, tady na Fildě, co by to bylo? Tady kolega teda rozmiňoval třeba nějaký VR zážitek s LARPem, tak by mě zajímalo, co by to bylo pro vás. Bitva na Bílé hoře, to slýchávám často, prostě dějepisné události a naprosto to odpovídá tomu, jak o virtuální realitě přemýšlíme. Přemýšlím, jestli práce v Lidlu je právě ten typ toho career mobility nebo career exploration obsahu, kdy si chceme představit, jaký to je v práci v kůži někoho jiného na nějaký pracovní pozici. Reakce v nouzové situaci, první pomoc, takový simulátory už dneska existují. Pak, když se bavíme jako o velkém boomu VR pro výuku nebo vzdělávání na odborných středních školách a v vyšším vzdělávání, nebo v vysokoškolském vzdělávání, tak je to určitě medicína. Jo? Tam jsou velký peníze, lékaři, chirurgové, to je velmi prestižní povolání a ty školy do toho jsou schopní investovat poměrně nemalé prostředky a určitě už potom třeba nejde jenom o tenhle ten typ zařízení, ale to už jsou prostě pokročilé zařízení, který umí fakt jako ne 100% simulovat tu operaci a jo, tu drobnou práci prostě s rukama, ale minimálně vám umožňují cvičit procesy, opakovat chyby v bezpečném prostě prostředí. A to je jako něco, o čem se budeme mluvit už za chvíli. Star Wars, OK, proč ne? Nějaký třeba digitální storytelling, antická historie, určitě na YouTube najdete obrovské množství prostě videí nebo zážitků, které třeba zprostředkovávají různé univerzálně jako, nebo dějepisné události, dejme tomu anglosaského světa, nebo prostě
euroamerického civilizačního okruhu. Woodstock, přemýšlím. Myslíte ten poslední Woodstock, nebo ten v 60. Jo, asi chápu, že spíš ten v 60. z mnoha různých důvodů. Práce osobního fitness trenéra, proč ne? Cestování po Asii, v podstatě už teďka dostupný, desítky, stovky, tisíce různých zážitků, který můžete vyzkoušet. Zaměstnanec v laboratoři. Super point, já jsem vlastně zapomněl do toho seznamu těch pomůcek pro využití VR ve vzdělávání zahrnout jednu aplikaci, ta se jmenuje Labster. Tam si můžete vyzkoušet právě práci v chemické laboratoři, v podstatě jako pokusy v chemii, ve fyzice. Je to pro hlavně studenty na vysokých školách a je to velmi úspěšná aplikace. Takže ten z vás, kdo tam napsal tu práci v laboratoři, tak určitě Labster doporučuju. Případně my v Lifelikeu taky něco podobného chystáme. Koncert. 360 stupňový zážitky koncertů prostě různých kapel. Dneska už prostě každá velká kapela taky má jako nejenom záznam koncertu na videu, ale prostě jako VR zážitek, takže to určitě můžete už vyzkoušet. Kouzlit jako Harry Potter. Můžete si vyzkoušet 3D kreslení. Jo. Funguje to celkem, je to taky takový wow, takový malý kouzlo. Pilotování. Ano, fungují už trenažery, kdy dokonce tady v Brně je jedna firma, to možná víte, která tyhle ty simulátory vytváří, nasadíte si brýle a skutečně prostě se učíte prostě pilotovat. Tyhle ty simulátory, a znova k tomu se dostaneme, pomáhají ne nahradit tu praxi, ale zkrátit ji. Jo? Neznamená to, že vy úplně přeskočíte prostě práci na klinice v pozici zdravotní sestry, ale nabrýfujete se těmi rutinními postupy a můžete ve virtuálním prostředí dělat chyby. Tak, abyste jim mohli potom předejít a neohrozili lidský život. Zapletání vlasů. Proč ne? Osobní sdělování obtížných a těžkých zpráv, rozchody, oznámení smrti, paráky v práci. Super podnět. Existuje firma, která se jmenuje Virtual Speech nebo Virtuality Speech. Já to rovnou tam načtu. Kteří se zaměřujou na nikoliv na ty hard skills, ale na ty soft skills. A oni mají celou řadu kurzů ve virtuální realitě, který vás učí vyjednávat s vaším zaměstnavatelem zvýšení platu. Nebo myslím, že oni mají taky ten trenažér prezentování, jo, před lidma. Tohle to jsou takové jako databankové obrázky, ale v některých z nich máte prostě možnost využívat i ten kurz s virtuální realitou. Jo, máte tady prostě kurz hlubokého poslechu, nebo aktivního poslechu. Nevím, jak kvalitní jsou, ale ta firma jako aktuálně platí rozhodně za jednoho z lídrů vlastně rekvalifikací nebo upskillingu spíš ve virtuální realitě, což už je takový oslý můstek k tomu, o čem si budeme povídat teďka v zápětí. Empathy in workplace, proč ne? Effective business writing, body language, jo? Takže ty věci, které jste zmiňovali, já si myslím, že nějakou průpravu byste tam mohli najít. Content pro 18+, asi nemusím jako příliš popisovat, který typ průmyslu, kromě herního průmyslu, samozřejmě žene ten vývoj virtuální reality dopředu. A kterýkoliv typ vizuálního obsahu dopředu, prostě tak jako video a tak dál, takže to je jasný. Vlastní fobie určitě existuje jako simulátor strachu z výšek, strachu z různých typů zvířat, strachu ze stísněného prostředí, určitě se dá najít. Wow, moc děkuji za všechny tyhle ty podněty, asi ještě řada z vás píše. Cesta na měsíc, klikněte na tu platformu Engage, najdete to tam taky, tam se na měsíc můžete klidně dostat.
lidské tělo, jak už jsem říkal, toho obsahuje celá řada a to cestování na hůře dostupná místa. Jasný, Titanic jsme tam vlastně v tom Engage taky viděli. Péče o mimino, to je skvělý. To bychom všichni, kdo už jsme rodiči, potřebovali, ale pak bychom zjistili, že nás na to stejně nic jiného nepřipraví. Ale to se mi moc líbí teda, to je super. Nevím, neznám takový obsah a překvapuje mě, že jsem ho v době, kdy jsem sám čekal první dítě, nic takového nehledal. Ale četl jsem knížky aspoň. Super, moc děkuji za tyhle ty podněty. Já nevím, uvidíme, jestli se ještě vrátíme k nějaký diskuzi, už je půl, že jo? Takže prolítneme ještě to druhý téma a vidím i něco na chatu v Teamsech. Jste to, Moniko? No, já vidím jenom přečtené věci, myslím, že nic nového tam je. Jo, myslím, že jsme to projeli. Ještě tam otázka k hardwareu. Kdyby jsi měl sám pro sebe koupit nějaký headset, tak jaký bys si vybral pro své osobní potřeby, aby byl nejvíc future proof? Dobrá otázka. Já bych asi chtěl, dobrá, tady proklikám, já bych asi chtěl všechno možný, co je k dispozici, abych mohl testovat plusy a mínusy, včetně těch kontaktních čoček, který prostě vám umožňují rozšířenou realitu, prostě vidět jako advanced content, nebo augmented content, augmented obsah okolo vás. Můj, jako já osobně preferuji třeba brýle Pico oproti Meta Quest nebo Oculusům, protože jsou prostě trošičku líp vybavený pro enterprise vzdělávání nebo učení v institucích, jo? Takže máte tady možnost instalovat obsah z jednoho zařízení do mnoha, to třeba Oculusy, pak když nemáte verzi pro business, neumí a verzi pro business má jen menšina škol a řekl bych, že mají ty brýle o něco lepší výkon. Takže za mě třeba, když bych měl zvolit mezi těmi jako mainstreamovými brýlemi, tak já osobně preferuju Pico a my sami pro ně taky vytváříme nějaký obsah právě jako virtuální simulace, z nich některých si ukážeme. Ale máme v kanclu Magic Leap, máme HoloLens, mám zkušenost se všema z nich a každý to zařízení se hodí na něco jiného. Ta rozšířená realita, respektive ta hybridní realita, se hodí hodně na použití právě třeba v průmyslu, kdy můžeme prostě dva kolegové se dívají na jednu věc, můžou prostě interagovat zároveň, můžou pracovat s nějakým modelem, simulovat nějaký jev, experiment nebo hrát se s nějakým prototypem. Tak. Reskilling, upskilling, rozumíme těm pojmům? Jo, asi jo. Reskilling, když prostě měníme zaměstnání, potřebujeme se naučit nový dovednosti nebo znalosti, upskilling, v podstatě nějaký kariérní postup nahoru, musíme se učit další dovednosti a budeme si povídat taky o rekvalifikacích. Tak. V srpnu loňského roku vyšla studie Boston Consulting Group ve spolupráci s Aspenem. Zadavatelem bylo Ministerstvo práce a sociálních věcí a je to, já nevím, 70-stránkový PDF-ko, který si konec konců můžeme otevřít. A je to studie, která vlastně upozorňuje na otřesy, které možná budou trhat pracovní trh. A v podstatě ten highlight je, že prostě za 10 let bude na českém pracovním trhu chybět obrovské množství pracovních míst, které my nebudeme schopni tady zaplnit. A velká část z nás bude potřebovat výrazně jako upskillovat svoje digitální kompetence, abychom prostě, já nechci říkat takovýto trendy, zůstali kompetitivními, ale abychom prostě mohli prostě v té práci dělat to, co potřebujeme dělat a mohli jsme čelit právě těm megatrendům jako umělá inteligence, nástup prostě obecně automatizace, robotizace a já myslím, že ta studie by dneska vypadala jinak, kdyby na ní pracovali v tuto chvíli, a ne rok zpátky, právě s příchodem ChatGPT, samozřejmě pro některý z nás to novinka úplně není, ale ta demokratizace těch chatbotů a nástrojů s umělou inteligencí za poslední rok
ukázala, že připravit se nemají, nebo připravovat se nemají jenom ti, jejichž práce je snadno nahraditelná automatizací, ale i ti z nás, kteří dělají kreativní práci. Jo. Viděli jsme prostě všechny ty simulátory těch vizuálních, jako, prostě těch vizuálních prostředí a obrázků a dneska prostě grafičtí designéři na respektovaných pozicích musí využívat umělou inteligenci pro to, aby mohli jako pracovat dál a musí využívat spíš jako nějaký sketching tool pro získávání nápadů, ale vlastně bez té umělé inteligence už i naši grafičtí designéři říkají, že se obejdou a někteří z nich mi říkali, že se taky bojí o to, co budou dělat třeba za 3-4 roky, ne třeba hned. Jo? Takže ta umělá inteligence se rozvíjí mnohem rychleji, než jsme si všichni měli představit a tahleta studie s ní ještě tolik nepočítá, respektive ví, že ona, že to všechno teprve přichází. Já možná tady vás pozvu na blog expertů příští týden, protože tady bude přednášet Tomáš Edvin Dombrovský, který se věnuje obecně trhu práce a pokud vím, tak ta jeho přednáška se bude věnovat právě aktuálním datům o trhu práce a o těch sociodemografických změnách. Já jsem si naprosto jistý, že budeme mluvit i o téhletý studii, takže já nebudu prozrazovat moc a nebudu, když už mě stejně tlačí čas, nebudu tady u ní trávit moc času, ale prostě ten headline je, že se všichni potřebujeme upskillovat, všichni potřebujeme zvyšovat své digitální kompetence, nejenom ti, kteří jejich práce je prostě nahraditelná automatizací. Jo, tohle je ta studie, nenadarmo tady prostě hned v tůlce je vousatý pán s brýlema pro virtuální realitu. A je to celkem zajímavé čtení, který si na stránkách Aspenu můžete přečíst i v nějaké kondenzované podobě. Tak, podobným trendem samozřejmě čelí i americký trh. Chybí tam obrovské množství prostě pracovní síly a zvlášť COVID některý odvětví úplně roztrhal a tohle to je pro mě teďka takovej můstek k tomu, o čem chci krátce mluvit tady v této druhé části, což je způsob, jakým se některé americké státy připravují na to, že jim jednak chybí pracovní síla a že na tom pracovním trhu je obrovské množství lidí, kteří prostě bez kvalitního reskillingu nebo upskillingu budou bez práce a budou čelit prostě sociálnímu vyloučení. Jenom nějaký novinový titulky tomu, že se tomu věnuje ještě celá řada korporací a když se bavíme prostě o nástupu virtuální a rozšířené reality, tak vlastně ještě mnohem víc peněz než v tom vzdělávání se otáčí prostě v těch korporacích. Jo, ty technologický giganti jako Amazon, logistika, že jo, tam to je úplně jasný, investují obrovské prostředky, aby upskillovali prostě svoji pracovní sílu, respektive oni už ji dneska výrazně nahrazují prostě roboty a vlastně běžný jako skladník tam už jako mnohdy nenajde uplatnění. My víme třeba, že i tohle myslím jako PR, nějaká PR fotka české Škodovky, oni se chlubí tím, že používají HoloLensy právě pro onboarding zaměstnanců, to znamená holografy, a vlastně simulace různých jevů. Já jsem to ještě nikdy neviděl v praxi, některý lidi říkali, že to viděli. Nevím, do jaký míry je to jenom PR. Řekl bych, že část těch firm to prostě používá jako na onboarding kvalitních lidí, kteří se chtějí šáhnout na špičkovou technologii, která nepochybuji se ve Škodovce používá. Ale obecně prostě celá řada firm už s virtuální realitou prostě pracuje právě napříč různými průmyslovými odvětvími. Ten náš případ spolupráce se státem Nevada, se kterým my jako Lifelike spolupracujeme, je o tom, že byl tu COVID, města jako Las Vegas v obřím státě Nevada čelili 35% nezaměstnanosti během COVIDu, kdy všichni ty lidi ve službách prostě ze dne na den v podstatě přišli o práci na několik let a vlastně tím stimulem policy makerů ve státě Nevada bylo, aby tyto lidi reskillovali pro ta klíčová, nejvíce žádaná odvětví na trhu práce. Vzniknul projekt SANDI, který je zkrátkou pro Supporting and Advancing Nevada's Dislocated Individuals. To znamená, bavíme se tady o
projektu nebo vládním programu, bavíme se o státu Nevada, který má za cíl zabránit vyloučení lidí, kteří se propadají do chudoby tím, že buď přicházejí o práci, nebo velmi brzo přijdou o práci, protože budou nahrazeni automatizací, nebo prostě jinými megatrendy, o kterých jsme se bavili. Tenhle ten projekt se zaměřil na ta klíčová, takzvaná resilientní, udržitelná, odolná odvětví, která tady s námi budou ještě nějakou dobu, a na ty kompetence a dovednosti nebo znalosti, o kterých víme, že je budeme potřebovat napříč různými odvětvími nebo průmysly. A vytvořili program, který umožnil efektivní a co nejrychlejší reskilling a rekvalifikaci právě těch lidí, kteří během covidu přišli o práci nebo oni právě přicházejí. A výsledkem jsou kurzy a programy, které využívají virtuální realitu pro rekvalifikaci těchto odvětvích za využití institucí od kultury, jako jsou třeba knihovny, přes jako Ministerstvo práce sociálních věcí, respektive jeho ekvivalent v Nevadě, jo, přes další instituce pro rozvoj zaměstnanosti. To znamená, to, co udělali v Nevadě, je, aby vlastně ta nepopulární místa, kam vlastně nikdo z nás nechodí rád, což je pracák, a ani ve Spojených státech nepracují příliš efektivně, byla přesunuta do míst, kam lidi chodí pro informace. Takže každý držitel knihovnický kartičky má možnost v knihovně získat víc informací o tom, jaký může získat další vzdělávání, který mu může pomoct k lepšímu zaměstnání a k lepší životní pracovní pozici. Jo? Takže vy musíte mít knihovnickou kartičku, abyste, když přijdete do knihovny, mohli vlastně žádat o tuhle tu službu, a ty knihovny buď jsou připraveny, nebo se na to připravují, aby vám byli schopni pomocí systému pro vyhledávání práce a vlastně filtrování různých jako kariérních kompetencí pomohli najít právě tu správnou práci pro vaše vzdělání a pro tu vaši kariérní dráhu. Takže jsou to různé entry pointy, ať už knihovny, tak třeba vyšší odborné školy nebo střední školy nebo různé neziskovky, který právě přes tenhle ten server, tenhle ten systém pro vyhledávání prostě informací o možnostech pracovního uplatnění a dalšího vzdělávání pro tohleto pracovní uplatnění využívají právě virtuální realitu a prostřednictvím té virtuální reality umožňují těm lidem, kteří třeba ještě ani neví, že potřebují změnit práci, pochopit, jak bude vypadat práce budoucnosti, vzdělat se, rekvalifikovat se a potom získat lepší práci. Jo? Takže tady ta virtuální realita pomáhá lidem, kteří čelí ztrátě zaměstnání, získat prostě lepší práci, získat lepší kompetence a dovednosti. A právě tady pro KISK může být zajímavý, že právě knihovny jsou jedním z těch středobodů tohoto systému. Jo? Takže tady máme v té infografice takhle vidět, jak zhruba to funguje. Přijdete do knihovny, vyplníte tam s nimi nějaký formulář, oni pomocí tohoto systému pro vyhledávání těch možností vzdělávání a práce vám doporučí nějakou kariérní dráhu. Vy máte možnosti prostřednictvím virtuální reality vyzkoušet, jo? To je to zažít prostě práci v kůži někoho jiného. A jdete na rekvalifikaci. A ta rekvalifikace jsou několika měsíční kurzy, nikoliv několika leté kurzy, ve kterých poměrně blesku rychle můžete získat aspoň nějaké základní dovednosti, které vám vlastně umožní zisk certifikátu a zisk prostě práce v prestižní prostě odvětví nebo prestižním zaměstnavatelům. Aktuálně ten projekt prochází pilotáží, byl spuštěn, já nevím, posledních 2 roky zpátky.
A aktuálně prochází piloty, sbírají se data, sbírají se různý jako case studies, aby se tenhle ten systém mohl přenášet do dalších amerických států. Stát Nevada byl prvním státem ve Spojených státech, který pro rozvoj zaměstnanosti systémově a systematicky využíval virtuální realitu. My máme tu čest být vlastně součástí tohoto projektu, takže my tady v Brně vytváříme ty rekvalifikační, ten rekvalifikační obsah pro lidi, kteří usilují o to, aby získali v Nevadě lepší práci. Jak to vypadá? Stát Nevada nakoupil 1000 zařízení PICO, to jsou ty, co tady máme, rozdistribuovali do knihoven po celý Nevadě a tam právě ti lidi, co mají tu knihovnickou kartičku, ucházejí se tam o nějaký upskilling, reskilling, rekvalifikaci, dostanou to zařízení, v podstatě to funguje jako taková knihovna věcí a můžou i nadálku absolvovat ten rekvalifikační kurz s tím, že se samozřejmě pak musí účastnit nějakého nějaký praxe, ale díky tomu právě matka samoživitelka, jako je tady Nataša, může absolvovat tenhle ten certifikační kurz, nebo rekvalifikační kurz, 9 hodin cesty daleko od instituce, která ten rekvalifikační kurz vypisuje. Jo? Což byl v Las Vegas, ona je, ani se mi to nevešlo prostě na ten slide, jak bydlí daleko. Nataša teda nešla rovnou do praxe, Nataša se rozhodla se svým nově nabitým vzděláním vlastně studovat jako zdravotní sestru a Nataša je úplně z prvních lidí, kteří tím projektem Sandy vlastně prošli. Jo? Tady se bavíme o kurzu sestry na dializační klinice. Tohle to jsou nějaký záběry z těch našich VR simulací, pak když některý z vás budou chtít zůstat, nevím, jestli nás tady nahrazuje nějaký kurz další, tak se na to můžete podívat, pokud budete chtít. Tady jste uvnitř dializéru a učíte se prostě o těch prostě jednotlivých přístrojích, který budete na té klinice používat, případně v pozici jako zdravotní sestry. Jo? Děláte, učíte se vlastně opakovat, nebo spíš vyhýbat chybám, jejich opakováním a učíte se prostě takový ty manuální postupy, interakce s pacienty, ty věci, které se prostě neustále v té vaší práci opakují, čímž se lépe připravíte potom na tu praxi a na tu stáž. V tuto chvíli čekáme na první data a na první výstupy, které dokážou, že tohle je skutečně efektivní způsob reskillingu, nicméně máme data z mnoha jiných studií a způsobu použití, který tohleto ukazují. Tak, v podstatě se blížíme ke konci. A jaký jsou přínosy? O některých jsme si už povídali. Já osobně si myslím, že ta dostupnost i na dálku je právě pro lidi, kteří čelí tomu sociálnímu vyloučení, jo? Hlavně matky samoživitelky, nebo prostě jsou v obtížné životní situaci, nemají dostatečnou dostupnost prostě infrastruktury, tak můžou právě tím, že si zapůjčí ten VR device, ty VR brýle z té knihovny, můžou projít tím rekvalifikačním kurzem, vyzkoušet si ty věci, jako kdyby byly přímo na té klinice. Jo, můžeme prosvědčovat manuální dovednosti, repetitivní činnosti v bezpečném kontrolovaném prostředí. A firmy na celém světě, prostě od strojírenství, přes stavebnictví, až po zdravotnictví, vlastně snižují výdaje na onboarding svých zaměstnanců tím, že nejdřív proškolí ve virtuální realitě, místo toho, aby pustili nějaký videa v e-learningovém kurzu. Jo? Takže vlastně dneska vidíme obrovský boom e-learningu s virtuální realitou, což je i něco, co my teďka sami v Lifelakeu budujeme, abychom prostě umožnili absolvovat ty certifikované kurzy i na dálku ve spolupráci s institucemi, které se tím zabývají právě ve státě Nevada. Jo? Takže možnost simulovat nákladné procesy a otestovávat prototypy, třeba prostřednictvím modelů, jako jsou Digital Twins, jo? Což je nějaký virtuální model, který prostě simuluje různý fyzikální procesy a prostředí a vy na ně můžete vidět, co se
jo, jak bude reagovat, jo, s nějakou větší zátěží třeba. Tak takhle ta virtuální realita se může používat. A vidíme už i jako příklady spolupráce na dálku. Myslím, že i vy tady na KISKu řešíte, nebo někteří pedagogové a výzkumníci řeší prostě kooperaci v virtuálním prostředí. Tak vlastně i takhle už se ta virtuální realita dá používat na těch pracovištích. Jednou z těch hlavních výzev projektu, jako vidíme na příkladu Sandy, je potřeba koordinace mnoha rezortů. Jo? Když někomu vyprávíme tady v Česku o tom, co se povedlo v Nevadě, tak se všem protáčí panenky, protože si musí představit jako spolupráci ministerstva kultury, který zřizuje knihovny, ministerstva školství, celoživotní vzdělávání, ministerstva práce a sociálních věcí, ministerstva průmyslu, bez toho hlava kolem. Ale i tady v Česku se snažíme některé takovéhle projekty posunout dál. Samozřejmě, ty první kroky vyžadují nějakou adopci té technologie, což vyžaduje nějaký náklady. Na druhou stranu ty náklady prostě s nabíráním té pracovní síly jsou i tak vysoký, takže mnoha firmám, pak když se bavíme o velkých prostě výrobnách nebo technologických korporacích, se to prostě vyplácí. A nicméně vidíme taky, že prostě hodně toho obsahu plní spíš takový coolness faktor, prostě firmy se dělají PR na obsahu, který třeba ve skutečnosti nemusí tolik fungovat a online takových příkladů najdeme spousta. Jak už jsme se tady bavili o tom, že třeba nevidíme úplně tolik jako dat o dlouhodobých účincích a vidíme taky spoustu dat a výzkumů, které v podstatě jsou placený, nebo tyhle ty studie jsou placený firmami, které v jejich zájmu je, aby ty studie dokázaly, že virtuální realita samozřejmě funguje. O tom se můžeme klidně ještě bavit a diskutovat, nicméně celá řada výzkumů prostě skutečně dokládá, že virtuální realita má obrovský potenciál pomoci s učením a upskillingem. Rezistence vůči změně je asi něco, co doprovází příchod úplně jako jakékoliv technologie a není to samozřejmě výhodou ani v případě té virtuální reality. Martin, já se tě můžu přerušit, nebudu muset tak chvilku vyklidit učebnu a mám tady zprávu, že ještě ve slajdu v Q&A máš nějaké dotazy, tak jenom jestli bys to pak nemohl přepnout. A než to najdeš, tak já ještě tady mám jeden dotaz v chatu, na který si myslím, že si částečně odpověděl představení toho projektu Sandy, ale i tak to přečtu. Když jsme se bavili o vzdělávání, tak jsme spíš řešili, že ty brýle jako pomáhají celkově virtuální realita, že jako napomáhají. Ale že když se zaměříme na pracovní trh, takže je tam spíš ta exkluze a nějaké jako výzvy, že ta virtuální realita může třeba implikovat větší nezaměstnanost, že budeme nahrazeni v určitých povoláních, tak jestli není rozpor v tom, jak je ta technologie jakoby nadmocná. Což já myslím, že jak ty jsi říkal, že ta technologie prostě nemá plus ani minus, ale je negativní a záleží na použití. Přesně tak. Že to s tím souvisí, ale nechci ti brát slova z úst. Já bych to asi takhle shrnul, abychom prolídli všechny ty otázky a v případě se pak můžu podívat do toho Teamsu a nějak to rozvést. Práce s daty, vizualizace dat obecně jako pomocí jako 3D nebo trojrozměrných grafů a vizualizací je asi takovým typickým příkladem. Asi si teďka z hlavy nevybavím přímo nástroj, ale znova, stačí asi googlovat. Určitě ve virtuální realitě lze vizualizovat data a potkal jsem osobně pár lidí, kteří se tím zabývají. Jestli existují aplikace, které nenapodobují realitu, ale nabízejí zcela nové způsoby nahlížení na svět, já si myslím, že právě ty aplikace, kde můžete budovat a vytvářet svoji vlastní realitu, jsou jedním z těch příkladů. Jo? Ten Minecraft nebo potenciálně Roblox nebo další příklady vám umožní prostě představit to, jak se designují města. Jo? Umožní vám zapojit fantazii nebo vám umožní třeba vyprávět příběhy nebo lidské dějiny trošičku jinak. Jo? To je třeba příklad toho Engage. Tam si myslím, že tam je prostor pro fantazii, nový inovativní způsoby použití, opíráme se o realitu, ale chceme vytvářet fiktivní příběhy, spekulativní příběhy a alternativní výklady historie. Jestli vím o nějakých výzkumech, které kombinují VR s EEG, určitě se snímají jako kdyby vlny v rámci EEG, mozkové vlny, jestli já teď přesně nevím, jak je celý
elektro, je to. No, prostě jako měříme prostě aktivity mozku. Dokonce naše pomůcka se zapojila do jednoho takového výzkumu, který měřila právě jako zapojování různých center mozku, který používáme při různých manuálních jako operacích. A vlastně vyšlo z toho najevo, že virtuální realita má, jako zapojuje tahle ta centra mozku mnohem více, než prostě třeba konzumování obsahu přes video nebo prostě čtení knih. Takže tam jsou jako skutečně jako neuroscience ukazuje, že ta virtuální realita umí zefektivňovat to učení. Ale myslím, že fakt záleží na tom, tím bych se s váma asi rozloučil, jako pro jaký účel tu virtuální realitu používáme. Není to samospásný nástroj, který vyřeší všechny problémy vzdělávání, ale skutečně záleží na těch cílích, pro který ji používáme. Což zní jako velmi banálně, ale já myslím, že zrovna při práci s technologiemi je strašně důležitý tohleto si uvědomovat v práci. Já vám moc děkuju. Jsem moc rád, že jsme měli možnost to tady takhle spolu probrat, popovídat si, moc díky za vaše podněty. A kdybyste chtěli třeba pokračovat v konverzaci, tak tady je můj e-mail, klidně se ozvěte. Aktuální status je takový, že v Lifelakeu hledáme i interny, a pokud byste si chtěli zapojit do nějakých projektů, který propojují virtuální realitu a vzdělávání, nebo byste chtěli se propojit s učiteli a jinými pedagogy, kteří virtuální realitu využívají, tak budeme taky rádi, jo? Třeba váš případ tady s tím LARPem. Takže určitě se ozvěte, my spolupracujeme rádi. Mějte se a naschledanou.